Já jsem na trajektu zaspal. Oba dva budíky jsem neslyšel a zbudil mě, až někdo z posádky do mě strčil a řekl finito. Do odjezdu vlaku mi zbývá něco přes hodinu. Byl jsem asi tak 9 km od vlaku, takže to utíká velice rychle. Tak už jsem opustil tu industriální zónu. Jsem v nějaké normálnější části města. Nějaký utáhaný z toho probuzení, probudili mě vlastně zhruba něco před půl čtvrtou. Já normálně už nějakou dobu jedu s odpojeným vozíkem. Já jsem si říkal, že tady něco cvaklo. Tak jsem dojel až sem a ty tady mají normálně zamknuté. Prostě tady mají schody, takže tady cesta nevede. Navigate. To je jedno jak. Let's go. Jo. Tak tohle se mi líbí, tak to má být. Tady máme lístky. Mají tady automaty na jízdenky a spoustu otevřených obchůdků, kde si budu moct koupit zásoby, takže super. Takže se vracím do Benátek. Nenechali mě nastoupit, protože jsem neměl lístek na kolo. Jenomže lístek na kolo tady nešel koupit automatu. Takže mám dalších 9 hodin na to, abych si užil Benátky a pojedu pozdějším vlakem. Akorát nevím, jestli jdu dobře, protože tady jsou 3 úrovně výškové. Tak se tak trochu vracím zpátky, protože jsem měl být úplně dole a já jsem nahoře. Jestli takhle jedete na kole a najednou vám cyklostezku změní stezku pro pěší a není tady žádný výjezd. Tady je jakási překážka. A pak používejte tady cyklostezky. A menší dopravní komplikace. Teďka mi vysvětlete, která z těch dvou značek platí. Já prostě jedu. Ponte de la Liberta. Tamhle někde úplně vzadu jsou velké lodě. Jednou z nich jsem přijel, ale to už asi pryč. Tam je tak strašně moc věcí, že se v tom vůbec nedá vyznat. Nechápu, proč tam jede tak strašně moc aut, když v tom městě ani nejsou silnice. Ale pozitivní je, že vyšlo sluníčko. Vypadá to, že bude jasný a horký den. 20. vlak, co tady vidím. To je jeden vlak za druhým. Další vlak. Prostě no problémo. Tam se toho vejde. Tady končí některé z těch aut, co jsme viděli na cestě. Tady skončili asi všechny skutry, co jsem potkal. Hezky, ono mě to pustilo. Nevím, jestli můžu projet. No nic, já udělám to, že se tady... No, tak ne, no. Tak se mi podařilo se nějak provtěřit. Tady je hezký výhled.
Tak a tady máme schody, to může být trošku problém. Vůbec nevím, kam jedu. Jo, tam bude další mustek, ale mám si, že tam budou taky schody. No, další schody, doprčíc, teď se ani neotočím. Buongiorno. La bella difficoltà, eh? Sì. Grazie. Tak a uvidíme, co se vozík bude dělat cestou dolů. A? Není úplně dobrý. Kdybych to trochu zvýšil. Tak tohle je ta moje cesta přes kanál. Stay right. Trošku moc schodů na můj vkus. After 300 meters, you'll be at your destination. To představa, že pak budu muset jít zpátky? Tak právě opouštím Benátky, tlačím kolo, protože jsem se tam dozvěděl, že jízdní kolo je v Benátkách zakázané. Dokonce i tlačit ho tady nesmím. A je za to pokuta 300 euro. Takže se snažím co nejdříve vypadnout tady z toho města s tím kolem a možná si ho pak projdu pěšky. Ono to bude i lepší skrz ty schody a všechno. Úzké uličky, hodně lidí. Takže jako ono ten zákaz trochu dává smysl, akorát mohli to někde napsat. Tak jsem tady pěšky jenom na chvíli se porozhlídnout a přitom najít poštu. Kolo jsem nechal stát u cesty, protože oni tady mají buď parkoviště pro kola zadarmo s kamerou, jenomže oni tam napsali, že tam může být jenom kolo, cokoliv jiného bude odstraněno. A co můj vozík jako? Tak jsem tam radši nedával. Potom tady mají placené za 10 euro na 24 hodin. To na 24 hodin dobré, ale já to potřebuji na chvilku. Benátky už jsem opustil. Začínalo tam na mě být trochu moc těsno, moc lidí. Právě jste tam viděli projet něco jako tramvaj, ale tramvaj to určitě není. Protože můžete spočítat v koleje, je tam jenom jedna. Pojedu vlakem 14.17, ještě mám víc než půl hodin na to, abych se na to připravil. Italiani si trošku spravili reputaci, mají tady funkční elektriku a mají tady klimatizaci, takže to je tady úplně v pohodě. Dojel jsem do Udine a zjistil jsem, odkud mi jede vlak, další je to z prvního nástupiště. Takže teďka kolo, které zatím čeká na druhém nástupišti, musím přestěhovat. Vlak mi jede asi za hodinu a půl. A lístek vím, že se kupuje až ve vlaku, protože tady na to nemají kancelář. Je jiná společnost. Nechápu, proč by to mít Italiáni tam dělají rampu, když je tady. Jsou stejně další schody. A na druhé straně taky. Takže jsem se odpojil vozík. A jdu to vynes nahoru postupně. Tak sedím v dalším vlaku. Mikotra. A jdu z Udine do Villachu přes Dolomity. Začínají tedy být krásné výhledy. Ale v místě, kde jsou ty výhledy nejkrásnější, tak zajedeme do tunelu a nic neuvidíme. Každopádně už jsem to tady třikrát projel na kole, takže mi to nevadí. Další alternativa.
Železniční stanice ve Vilachu, hlavní nádraží, je perfektně vybavená materiál. Velký výtah. Máte to normálně. Moje kolo se tu je úplně celé, šest bylo místo. Když už se to s***e, tak pořádně. Když jsme to začalo tím jedním blbým průvodčím v Itálii, respektive tím blbým automatem, který neumí kola. Jsem dojel do Rakouska zase pozdě, takže tady zase nikdo není. Zase žádné pokladny otevřené, jenom automat. Debilní automat. Sice Rakušáci tady mají kolo, ale neumí ten automat udělat rezervaci na to kolo. Takže mi ten debil vytisknul lístky jenom na druhou půlku cesty. Na co jsou mi lístky od Vídně do Bratislavy, když se nemůžu dostat do Vídně? 15 minut před odjezdem vlaku, pokud otevřou pokladnu včas, to budu řešit. No to je fakt super. Zase celou noc ve Vilachu. Není tady nikde blízko kemp. Tak buď budu celou noc vzhůru někde v parku, jako minule, anebo si v tom parku lehnu na lavičku. Jsem chtěl dojet na nějaké místo, no a přitom se mi stala taková věc, že jsem zavadil nohou o blatník přední a zlamal jsem si blatník. To už jsem opravil, jenomže teďka jsem zjistil, že mám úplně prázdné zadní kolo. A jsem někde uprostřed ničeho, ach jo, nenávidím cestování vlakem s kolem. Mám totiž straši, když teďka budu ještě opravovat kolo, pak pojedu do toho parku, to už bude zase pozdě a ráno zase zaspím.